pan Gangnam Style. Gangnam Style. Já myslím, že dokonce i vzdýchne. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Je mi velikou ctí, že vám mohu letos předat tuto výjimečnou cenu, a sice Zlatý Pátrovič. Všichni tě tleskali. A ty jsi to zkoušel teďka poprvý, jakoby před lidma? Bude poprvý, no, jako takhle. No počkej, ty jsi tam zmiňoval, že jsi to měl možnost vyzkoušet Třeba s mamkou. Na gauče, no. Hele, a jak vypadaly mamčiny emoce, když jsi jako ona dotancoval? Ona mi řekla, super, to vyhraješ a zajde do mekáče, to lady. Fakt, na Happy Meala. Na Happy Meala, tak. Kámo, můžeš mi vysvětlit, jak je možný, že ti Jaroslávek dal křížek? No já nevím, jako. Jaro. Řekl, já dát si tam křížku, jak chce. Myslíš, že tomu tancování ten člověk vůbec rozumí? No nevím, asi vůbec. Přátelé, tenhle ten člověk je velký úkaz a je velká chyba, že nepostoupil dál. Každopádně, Golden Pátrovič je tvůj. Je to moje. A skvěle si reprezentoval Českou republiku. Děkuju moc.